Ahoj lidi, dneska jdeme udělat super schopnosti těmhle čtyřem brejrotům. Jasně, že? No, oni to tady popletli. No to bylo tak easy. A teďka jdeme dát tímhle. Tak jo. Já jsem toho už viděla na netu, takže si to všechno pamatuju. Bombardíro a tralalero. Teď jdeme dát hlavy tung saurům. Jasně, že tenhle. Viděla jsem takovej. Tak nic, ale zkusím to znova. Tak jo, jdu to zkusit znova. Tak jo, jasně, že tohle. Tak. Cože? Tenhle nemá hlavu, ten mis... Jdu hnotit labubu! Oh. Ale moc, he? Tohle má moje máma. Oh, to je cute. Tohle má můj brácha. Modrý. Oh, secret. Já jsem dostala 3 secrety. To jsem ani nehodnotil. Oh, Coca-Cola. No, proč tady padají sami... to jsem už měla. Proč tady padají sami nubáci? A tady padají sami stejný. Come on. No tak. Secret. Kurva. Au, červený. Coca-Cola zpátky. Jasně, že jo. A nakonec